Dobrý den, milí diváci, sledujete televizi Slovácko a pokud vás zajímá, co je nového ve Veselí nad Moravou, určitě nás nepřepínejte. Řád a systém do vydávání publikací o městě chce zavést místní radnice. Připravila dohodu s kulturním centrem a Masarykovým muzeem o budoucí spolupráci. Prvním tématem bude sídliště Chaloupky a jeho dřívější podoba. S velkým úspěchem se setkala nedávná výstava o historické podobě sídliště Chaloupky ve Veselí nad Moravou. V plánu je teď vydání podobně zaměřené knihy. Ta bude ale vznikat už podle nové dohody o spolupráci mezi městem, Veselským kulturním centrem a Masarykovým muzeem v Hodoníně. Veselí nad Moravou vydává pravidelně nějaké publikace. V poslední době to byla zejména kniha, která se týkala 750 let výročí první písemné zmínky. Posléze taková malá brožurka, která se týká sakrálních památek. Samozřejmě, že ten systém je takový nevyvážený, nemá žádnou koncepci. Aby vydávání knih mělo pevný systém, zvolilo vedení města dohodu o spolupráci tří zmíněných institucí. Její návrh už je podepsaný. Hlavní tíha práce bude na Veselském kulturním centru. Pracovníci muzea budou mít na starosti odborný dohled. Naši pracovníci budou, řekněme, recenzovat jednotlivé části těch publikací, tak aby byla zajištěna historická správnost těch textů, které v publikacích budou. To je taková ta hlavní část naší práce. Veselské kulturní centrum musí nyní do 3 měsíců sestavit ediční pokyny, jak by mělo vše fungovat. Současně s tím přijde na řadu první konkrétní titul, a to právě o místě, kde stojí sídliště Chaloupky. Když nyní pracujeme na prvním pilotním vydání, první publikace o městské části Chaloupky, které se za tu dobu opravdu hodně změnily, takže jsme si vzali právě tady toto téma zpracované panem Grošem, ale i panem Gajdorusem ve spolupráci právě s Petrem Futákem z Městského muzea. Do budoucna počítá vedení města s tím, že přiláká víc nadšenců, kteří se aktuálnímu nebo historickému dění ve Veselí nad Moravou věnují jako koníčku. Na základě jejich práce mohou vznikat další knihy. Radnice k tomuto účelu zavede i grant, takže autoři můžou počítat i s honorářem. Za to si nechá část publikací pro prezentaci města. V areálu u Veselského koupaliště vonil v sobotu guláš. Při jednom z hezčích říjnových dní se tady poprvé konala kuchařská exhibice Guláš Open. První ročník Guláš Open se konal v sobotu ve Veselí nad Moravou. Akce pod širým nebem u tamního koupaliště měla nabídnout místním lidem zábavu v sychravém podzimu, kdy už se nekoná tolik veřejných zábav. Ochutnat bylo možné guláš na 3 způsoby. S každým z nich se předvedl jeden tým kuchařů. Ten guláš je takový vděčný, každý člověk, lidi ho mají rádi a tady v tento případě soutěžící ho každý uvaří jináč, než někdo doma, který je zvyklý od maminky, jak se říká. Vůně gulášů, která vzlínala z velkých kotlů, ani cymbálová muzika, ale mnoho lidí nepřilákali. A to přesto, že pořadatel oslovil 20 okolních vesnic. Kdo však přišel, mohl si vybrat ze 2 hovězích a 1 vepřového guláše, nebo rovnou vyzkoušet všechny. My chodíme na také, jak se my pečeme váleše a patenty, tak jsme zkusili zase tento guláš, že zase to bude něco jiného. Pak my vaříme obyčejně jako normální. Babičín guláš, jak se vaří normálně. Původně se k účasti přihlásilo 8 týmů. Na poslední chvíli 5 z nich ale účast odřeklo. Přišli tak i o možnost získat 1 ze 3 cen. Jejíž součástí byl malý kotlík, co by originální pohár. Možná budou mít příležitost příští rok, kdyby se měl uskutečnit 2. ročník. Už 32. veselské kolečko připravili pro milovníky turistiky skauti z Veselí nad Moravou. Letošní ročník lemovali 2 13. Pořadatelé totiž přichystali 13-kilometrovou trať, doplněnou stejným množstvím stanovišť. S cílem dostat lidi alespoň na chvíli do přírody uspořádali v sobotu skauti podzimní veselské kolečko. Letošní trasa zavedla turisty na Zarezicko a v Norovsko. Lidé tak mohli poznat místa, do kterých se příliš často pěšky nechodí. Letošní trasu jsme zvolili takovou tu střední 13 kilometrů, která v podstatě vedla tady v okolí Hatěcké cesty. A na účastníky čekalo 13 zastavení s určitými úkoly, jak pro
starší, tak pro mladší, ale snažíme se to teda zaměřovat od těch zhruba 7 let do nějakých těch 16-17 a dvě nebo tři kontroly byly zaměřeny i pro dospělé, takže se tam mohli vlastně vyřádit i dospělí. Start letošního veselského kolečka byl pod mostem u staré budovy městského úřadu. Pak se účastníci akce vydali podél Moravy a chodili většinou po skupinkách. Na trase na ně totiž čekala spousta úkolů, které byly zdrojem mnoha neopakovatelných zážitků. O ty se pak mohli mezi sebou podělit v cíli, kde každý dostal pamětní diplom a měl možnost opéct si špekáček. Já jsem tu byla dvakrát a velice se mě na tom líbí tady ta procházka krásnou přírodou okolo Veselí. Že vlastně okolo takového města je krásná příroda, tady ty úkolí, ochota tady skautů, že si to připravili. Je to velice dobré tady. Jsem tady poprvé, přijela jsem s kamarádem a nejvíc se mi líbilo střílet z luku. Na letošní veselské kolečko našlo cestu přibližně 100 účastníků, hlavně ze skautských oddílů ve Veselí nad Moravou a ve Strážnici. Přijala ovšem i skupinka z Hodonína a dalších míst. Do pořádání se zapojilo přibližně 30 lidí. Minulý víkend se ve Veselí odehrával ve znamení venkovních aktivit a jednou z typických podzimních her je stále ještě pouštění draků. Nad veselskými loukami jich tentokrát létaly desítky. Draky si v minulosti pouštěli kluci sami anebo pod dohledem svých tatínků. V 21. století je ale i tato dětská zábava organizovaná, spojená se soutěžemi a odměnami. Ve Veselí nad Moravou si drakiádu vzali už na přelomu tisíciletí na starost členky dívčího skautského střediska Čejka. Ve 2 hodiny jsme měli sraz na Bartolomějském náměstí, kde se všichni účastníci sešli a přešli jsme na Veselské luka. Zde jsme se zaregistrovali a celé 2 hodiny mohli pouštět draky a potom si chodit pro odměny. Pouštění draků ovšem vyžaduje to správné počasí a jak známo, vítr si jen tak poroučet nenechá. V neděli odpoledne moc nefoukal. Dostat draky do vzduchu tak byl složitý úkol pro tatínky nebo maminky dětí. Počet účastníků pořadatele přesto příjemně překvapil. Letošním roce 2013 jsme měli rekordní počet, měli jsme ke 200 lidem. Účastníkům 66 draků se zúčastnilo. Sice vítr nebyl moc velký, ale i tak byl teda rekordní počet. Jako odměnu dostali děti dračí diplom s želatinovými bombóny. Pouštění draků tak pro ně bylo příjemnou zábavou se sladkou tečkou. To je konec veselského magazínu, milí diváci. Děkuji vám za pozornost, budu se těšit u toho příštího.